Takže ahoj, já vás vítám u dalšího The Last of Us a tentokrát už vidíte pěknou HD kvalitu. Už se mi podařilo i sehnat, aby to všechno šlapalo v pohodě. Jenom problém je grounding loop. Nevím, jak se to říká v češtině, ale prostě musím udělat nějakou izolaci, jinak uvidíte při výstřelech takový čáry. No. Prostě při hlasitých zvukách jsou čáry, nevím, co to je. Snažil jsem se to vyřešit, ale to je jedno, jsou to taky malý detailíky jenom. Takže já jdu dál. Konečně už můžeme jít dál. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Za mnou vidíte psa. Jdeme. Kurva, kurva. Battle. Já mám ještě o 3 sekundy opožděný zvuk, takže to slyším trošku díl než vy, ale to se vyřeší do příštího měsíce, protože... I shot the hell out of that guy, huh? Yeah, you sure did. I feel sick. And you just hang back like I told you to. Well, you're glad I didn't, right? I'm glad I didn't get my head blown off by a goddamn kid. You know what? No. How about, hey, Ellie, I know it wasn't easy, but it was either him or me. Thanks for saving my ass. You got anything like that for me, Joel? We gotta get going. Lead the way. Tak asi můžete vidět ty čáry. Já se fakt za to omlouvám, nenašel jsem způsob, jak to smazat, ty čáry. Prostě je to nějaká izolace, musím izolovat nějak kabely, nebo já nevím. Mám si pořídit nějaký transformátor, já nevím, co to je. Prostě pokud někdo víte, jak vyřešit ty čáry, tak prosím vás, napište mi to do komentářů, já fakt nevím jak. Já strávil jsem 2 hodiny hledání už předtím. A prostě nevím, jak ty čáry smazat. Nevím, jak je izolovat, nebo prostě odstranit nějak. Tam asi jít nemám, co? No nic. Natáčí se to, jo, dobrý. Takže já jdu dál a musím jít asi dolů, co? Asi jo. We need to get back out, find that bridge. Tam se bylo. Ček, šplíček, tam nic není. Šplíčku nic není, oh yeah. Si přebiju. Nemůžu, hele, kudla. Plno. Já mám kudly. Se můžu něco dělat. Já jsem si předtím ještě vytunil něco, ale tady to není. Já se si udělám tuto. Protože všichni víme, že já se léčím hodně často. Takže mě se to bude hodit. No nic, jdeme dál. Tak. Jsem tady. A to musím trošku pročekovat, protože... potřebuji věci. Nějaký přívěšek světlonošu. Konečně i přečtete ty texty, takže už je to super, no, ale musím vyřešit ty čáry, to je jediná věc, která mi na tom štve, ty čáry prostě. Až budu mít ale tu televizi přes to HDMIčko, tak už to poje líp. Bych řekl, že už to fakt pojede dobře i natáčení a všechno, takže uvidíme, no. Plno, mám plný náboje. Já mám totiž půjčený zatím jenom monitor, takže zvuk mám vlastně kvůli tomu opožděný, no. Až budu mít tu televizi, tak už opožděný snad nebude. No jo, kdybych měl střihovou kartu, tak by to bylo lepší, no, ale do iMacu se střihová karta dát nedá. Takže takhle nějak. Tak, jdeme dál. Už teda. Co je tuto? Zbraně boj zblízka byly modernizovány. Nice. Kuž to. No, takže jenom to. Pěkné piano. Můžu něco s ním dělat. Ale to mi ani nenapadlo. Teď ty čáry jsou pěkně vidět, no, jako, je to docela blbý. Co mi to štve? Ale když tak mi napíšte do komentářů, jak to mám opravit, protože já to ještě zkusím hledat. Tak, se tam.
abych prostě ty čary nějak odstranil, protože mě fakt vadí na tom. I mě vadí, jako jo, tak já vím, že určitě budou vadit i vám. Ale vydržte to prosím vás zatím. Aspoň je to HD. Třeba to u jiný hry nebude, já nevím. Třeba to jenom u The Last of Us, třeba prostě nevím, jestli to je, ale to je podle mě blbost. Tohle flaška. Další. Mrazení cihla, tu nepotřebuju, tu nepotřebují. Tu nepotřebují. Tu nepotřebují, něco tady zajímavé ještě. Nic, tu není, tak jdeme dál. Mám rýmu, sorry za to. Jsem trošku jako alergik na pil, takže tuto období je pro mě docela hardcore. I'm gonna jump down there and I'm gonna clear us a path. What about me? You stay here. This is so stupid. We'd have more of a fucking chance if you let me help. I am. You seem to know your way around a gun. You reckon you can handle that? Well, I sort of shot a rifle before. But it was at rats. Rats? With BBs. Well, it's the same basic concept. Lift it up. All right, now, you're going to want to lean right into that stock, because it is going to kick a hell of a lot more than any BB rifle. Okay. Go and pull the bolt back. Grab it right there. Just tug it. There you go. And as soon as you fire, you're going to want to get another round in there quick. Listen to me. If I get into trouble down there, you make every shot count. Yeah? I got this. All right. And just so we're clear about back there, it was either him or me. You're welcome. Tak, teď nás líbí ochraňovat sniperkou a my tady musíme zabít tyhle šuliny. What the hell's he yapping about? Take a breath. Who's dead? The whole crew. The 76 lookout guy. Some fucking tourist killed him. Kill all of them. Shit. You talked to the boss? Yeah. Tam. Co mu zde povedlo teda? Tuhle misi rád nemám. Tu si pamatuju. Je. By the car! Watch my back. Ne, protože já ty zvuky fakt slyším o trošku díl, no, takže já nevím. Já musím jenom podle obrazu se... Ježíš, mě došly nábojky. Já nemám. Tak riflovku vemu. Tak. Here it comes. No, zmrt, ty vole. Tady je další, že jo? Pojď, vykoukni. Tak, šuline? Ještě jedna? Ne, dobrý. Mě právě předtím tady zabíjel strašně ten s tím molotovem, úplně neskutečně. Kde jsou? Jo! Jsi mohl hit. Je. Ne, já ho uchopím. Ty vole, tak ne. What? To jsem si všiml poprvý. Yeah. Tyve, tady jich je nějak moc. Chytni. Uchopím. Oh yeah, pojď, bracho, pojď. Budeš? Hajde, tak, protože já nemám náboj, tak to hovnu. Ty vole, já umřu. Já umřu, já nemám lékárnu. To prdele, vole. Hečo. Ty vole.
No jasně. Já nevím, odkud jdou. Jsou bez baterií. Tak pojď. Ty vole. Hej, ten opožděný zvuk je fakt strašný, já jsem si myslel, že to bude lepší. Ale to se nedá. Já to prostě slyším opožděně a to je humus. No nic, tak. Já potřebuji lékárnu. Za ně vemu Borksnu. Ale on je jeden tam vzadu, že jo? On tam je furt, ty vole. Já vůbec nevím, prostě kolik jich tady je, tady jich je úplně hrozně. Já jsem to měl projít stealthem, ty vole. Tak. To vole. Ty vole, dělej! Tak. Ty vole, jak může? Tři náboje z Brooksny, jo? A já nemám náboje zas, ty vole. Dej to sem. Máš náboje nebo něco? Lékárna do prdele, vole. Mám jenom molotov, ty vole. Víš co? Tak to jsem pořešil trošku. Tak. Já nemám náboje v ničem, možná v šípu. A v té, no. Aspoň tak. Nejsou za mnou. Dobrý, dobrý. Vůbec sem nechoď, hajzle. Prej plno, ty vole, mám pe prázdno. Hotovo? Come on down. Dobrý. I do. About something a little more your size. It's for emergencies only. Okay. Ellie dostala pistol. A já mám taky. Dobrý. No já to tady očekuju, protože jako... Já nemám... Já si udělám granát. To je všecko. Jsem si myslel, že to můžu udělat víc. Ne, takhle. A já očekuju tady, jestli něco není, protože... Nutně... Potřebujeme věci. Tak. Možná zaplou baterku. Akorát si mi dvíjí. Něco tam jsem proběh? Něco jsem tu proběh? Nebo mám halušky jenom? Nic se mi zdálo. Hele. Aspoň nový dřívko. Tak už půjdu dál. Že tenhle store čeknu. Vypadá jako jídlo, tak tady aspoň lékárna by možná mohla být. Možná. Baseballka, beru. To je lepší než tamto. Hele. Nice. To si asi nemůžu dělat lékárnu, co, když najdu jídlo. To je podle mě jenom jako, že ho s ním rovnou. Pičo, mě bolí zub. Mě začal růst ten skurvený moudrák a to tak skurveně bolí. Však si to přečtěte. Tak. Já si půjdu dál. No už jdu dál, dobrý. Připravím pistol. A jdeme dál. Ještě za chvilku vypnu tenhle díl, chci hodit kratší, protože já jsem teď fakt nějak bez nálady a jenom jsem chtěl rychle prostě natočit s tím něco, aspoň už po dlouhé době ten díl jeden. A zítra bych natočil další. Fakt chtěl vyřešit ty čáry, docela mi štvou, no. Je to blbý. Do your thing, Ellie. On it.
chain is stuck. Hold on. Proč se mi zdá, že něco podobného už jsme měli? Mně se jenom zdá, že jo. Co je tady? Voda. Jo! Můžu si udělat lékárnu. Dobrý. Aspoň tak, tyjo, tak konečně máme aspoň jednu lékárnu. Teď konc potřebuju. Z tohle zrovna přitáhnout tamhle k tomu dozadu. Help me open this. Yeah. Tak. Věříš, jakhle jsem to měl ale udělat, ne? Jo. Nice. A máme tady ten crafting table. Tak co si uděláme? Pouzdra na zbraně to asi? Nevím, jestli k něčemu je vůbec. Co to je? To podle mě k ničemu jako není. No, asi k ničemu to je. Já bych si vytunil revolver. Počkej, kolik mám? 119. Tyve, to si můžu docela dost. Tak asi vytunil tutu. Asi střelbu větší. U tý si dám něco. Puškohled. Já bych chtěl průraznost, ale na ní ještě nemám level. Jenom nabíjení. Nabíjení a zásobník ještě. Tak a teď brokovnici, nebo luk, dáme si luk. Dostřel. A vytažení. Tak. Máme vytuněno. Now we're talking. Oh yeah. Tak, jdeme dál. Oh shit, get down. Busy couple of days, huh? I don't know, whatever, man. Damn, no food, old pair of shoes. We got nothing. Let's go. Já už to tady ukončím, 20 minut. A už mám hlad jak svině, úplně ještě jsem nejedl. Hej, to je úplně husí osvětlená scéna teď u mě. Brda. No nic, tak já se s vámi tady loučím pro tento první díl. Doufám, že do příště nějak upravím ty... Do příště upravím nějak ty čárky, nevím prostě co to je. Fakt nevím, jestli to dělá jenom u Last of Us, nebo se to děje i u jiných her, ještě jsem to neskoušel. Zkusím to, uvidím co to je. Prostě vyřeším, ještě zkusím vyřešit ty stávající chyby, ono to bude tím, že zvuk mi nejede přes optický kabel, podle mě, ale zvuk mi jede přes ty komponenty, což je ale podle mě blbost. Prostě nevím. Zkusím to pořešit, uvidím, jak to dopadne a já se s vámi loučím u toho dílu, doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like a odběr pro další videa a to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo a čau.